tohle je můj křeček Knedlík a chtěl by vám něco říct. Takže čau boys and girls, já jsem Stílík a vítejte u dalšího videa. Dneska jsem tady s mým křečkem Knedlíkem. A dneska se přemýšlel z toho video natočit, ale natočím, protože jste v posledních dnech přesáhli 200 odběratelů, tak za to vám mega děkuju. A bude to takový speciál společně s mým křečkem Knedlíkem. Dneska si ukážeme jeho superovou, úžasnou, macatou ubikaci. Dáme tě do tvé ubikace a odhalíme ji. Tohle je jeho křečcí ubikace. Začneme rovnou tím, že tady máš nějaký neuklizený svoje bonbonky. To jsou pralinky pro křečky. Jako první tady měl dřív vaničku, kam jsme ho dávali, a tady už má svoji masivní ubikaci. Je takováhle veliká a trochu přečuhuje, ale vypadá to úplně nádherně. Má přesně 1 metr. Tady je už knedlíček, tak nebudeme spoilerovat. Máme tady Kako Knedlíček, on se by původně jmenoval Kako Démon, ale najednou je to slovo Kako Knedlíček, protože je prostě krásný, bílej. A tady jsme tady udělali takovou desku, kde máme prostě obrázky, tady je Lola, tady je taky Lola, ještě nedokreslená. Tady je Knedlík a paní Knedlíčko a prostě to všechno taky dostový a to je hlavní obrázek. Taky mu říkáme kokosíny. Takže pozor na kočku, ta už jednou chtěla sežrat. Takže si ji tady otevřeme. Tak a jako první, když ji otevřeme, můžeme vidět tady tuhle tu masivní část s jeho vilou. Takže ukážeme to rovnou tady. Tady má takový speciální kámen na zuby, který se ohryzává, jemu to právě nevadí na zoubky. Tady má svoji kukuřici, kterou dostal dneska, kukuřici, co už si dokázal udělat. A celou tu kukuřici má strčenou takhle tady. Tady má schody do dalšího patra a vlastně, aby se vůbec na střechu mohl dostat, tak musí vylézt tady takhle a tady takhle vyleze, pak může vylézt takhle sem a tohle je jeho klasický domeček, kde spí a občas tady takhle hrabe a my tady takhle vidíme. Tady byl starý, už tady docela starý, to vidíte. A když přijde takhle schody, tak se může objevit na jeho jedlým domečku, který taky dostal dneska, protože na toho video čekáš do dneška. Ahoj, Knedlíčku, koukáš. Tady má tady takový jedlej domeček, tady se má se speciální trávy pro křečky, tady zase má z mrkvičky a už se dokázal pořádně okousat a vlastně když jsme ho zvedli, tak vidíme, že ten takhle vzadu má úplně katakomby. Musím nějak ukázat rozsvícený. Koukejte, vidíte ty katakomby? To jsou katakomby kokosíneho. Takže má tu i takhle šištičku. Všechno krásně ze dřeva, protože je to mnohem lepší než plastové věci, protože plastové věci jsou prostě pro něj zdraví, protože ono hlavně všechno okusuje. Takže pokud máte křečka, pokud máte syrskýho hlavně, ten džungarský OK, jako když ho dáte nějaký jako fajnový klecá, nebo tam je to všechny věci plastové, tak who cares, jo. V dnešním videu si řekneme, jak by měla vypadat správná ubikace pro křečka. Minimální rozměry ubikace pro křečka džungarského jsou 65x40 cm a pro syrského 100x50 cm. Stále platí pravidlo, čím větší, tím je křeček šťastnější. Výbava by měla obsahovat jedno kolečko, pro křečka 21 cm a pro křečka syrského 28 cm. Minimálně 3 domečky a 3 úkryty, různé hračky, prolezačky, různé typy podestýlek a tak dál. Jako podestýlku můžete zvolit Katie Clean and Cozy a jako seno můžete použít takové, jaké najdete například ve Zvermexu. Pak by neměla chybět ještě miska na vodu a miska s jídlem, nebo můžete zvolit na páječku. Každému křečkovi ale vyhovuje něco jiného. Jako ubikaci bych teda zvolila terárium nebo nějaký plastový box, protože úklad se křeček koušem říže a leze po nich. A tady máme takovou šišku a tady potom má vlastně, když se to zavře, to už jsem asi viděli, tak vlastně tady takhle má takový stromeček, po kterým vlastně jako se nad tím přemýšlet taky jako žebřík může vlastně takhle vylézt. A posouváme se dál. Máte takovou podestýlku krásnou, která se skládá z normálních pilin a pak i z těch takových kartonových, protože já vám řeknu jako jednu storku, on když dorůstal, tak on hrozně vrčel a jemu
my jsme si mysleli, že on vrčí, on dělá takový to my jsme si mysleli, že to dělá kvůli tomu, že jsem ho den předtím pustil a že má něco s nožičkama, on je kulhal. Ale pak jsme zjistili, že to je kvůli tomu, že ten křeček roste a že mu rostly tady ty jeho macatý balls, jo. Můžete vidět, že náš křeček má takovou krásnou... Křeček je náš král. Ano. Můžeme natáčet na záchodě, na královském trůně. On tam trůní. To není záchod. On tam trůní na tom trůně, víš co? To je sprcha. Tak a přesouváme se dál. Tady má náš kokosíry pítko, který je zase taky dřevěný. To musí být všechno dřevěný. A když to řekne Spicy, tak to musí být pravda. Když být dřevěný, protože kdyby to bylo z plasty, tak by to okusalo a mohl by na to ten blbeček chcípnout. Ano, to už jsem říkal taky. Takže všechno dřevěný, tady krásně pítko dřevěný, vyměňovat vodu jednou týdně aspoň. A potom tady má takhle zbyliny. A tady se přesouváme na zajímavější trochu část, kterou úplně miluju, protože než si ukážeme úplně tu nejlepší věc, kterou tady náš kokosíny má, tak vám ukážu tohle krásný dřevěný kolečko, který vlastně dneska nám přijelo nový, že jo, společně s nějakýma těmahle věcma. Nám přijelo nový, protože my tady máme úplně to starý stejný kolečko, který ale prosím vás teď vypadá takhle, jo. Vidíte to? Jak je ošoupaný dokonce. Takhle uvidíte, jak je to tady. Ani to nešlo prý vodou smít, takže... A vlastně tady potom má takovou bariéru, která je tady na to připevněná, aby ten křeček vlastně... Necho. Aby ten křeček... Tady má další šišku samozřejmě, aby ten křeček mohl... Takhle, aby mu tam nepadaly piliny, že? Když tady mu stejně zapadají a pak to nebude moc točit. Ale fun fact, on v tom kolečku fakt dokáže běhat celou noc. A krásně se mu to točí, protože je to nový kolečko. A přesouváme se do té nejzajímavější části. Koupelna ala jídlo, prostě všechno. Takže tady má papání, který se potom ještě ukážeme vedlejš, protože tu máme červíky, papání a hlavně má rád takový červený kuličky, který vám potom ukážu. Tady má ještě rád takovýhle jablkový dobrutky. Dál tady máme tu jeho styk, ale to je jediná plastová vlastně věc, kterou tady máme. Jakože fakt jediná plastová, kromě tady pítka samozřejmě. Dost. A tady takhle, tady takhle to má, ale snad se proto jak nedostane. To je Harryho křečka asi. Ano. Tady má takhle takový jako nalezení kořen, ale do kterého se nevešel, protože by dopadnul jak bába pod kořen. Takže... Jak takhle to vypadá ty dobrutky? Ano, protože on je tak tlustý, už on je tak velký, ten syrský křeček, to asi bylo na džungaráky. Protože podívejte se, jak je to malinký, jo, to se na toho křečka našeho vůbec nehodí, ten náš křeček je úplně masivní, jo. Takže on tady takhle, tak jsme mu tady vyskládali takhle tou travičkou jeho, co jí, a takhle kytičkama. A pak se přesouváme do té nejzajímavější části, protože pojíte, tady hned má takhle propast dolů, takový vchod dolů. A tady dole má prosím vás takovou podzemní místnost s pískem. A kdo z vás má křečka, nebo víte o čem mluvím, proč křeči potřebují písek? Křečci se totiž, velký důležitý pravidlo, křečci se nemyjou, jako třeba psy nebo kočky, že by se dali pod vodu a umyli se třeba sprchou. Křečci se myjou, Knedlíku, už jsem zamrz. Pohodě, Knedlíčku. Křečci se myjou tak, že oni právě vlezou do toho jeho písku a začnou tam hrabat a převalovat se v tom. Dřív ten písek, jak už jsem říkala na začátku videa, měl tady, ale teď, jak dneska přivezli ty nový krásné věci, tak to má tady a teď se mu tam do toho schodí nějaký bordel. Promiň, Křečku, jak to vyndám. Tak, dobrý. Dobrý, má to nasazený. A právě on to vždycky skočí a začne hrabat a právě mu to ani nevyleze ven, ani nic nemůže dovnitř. Takže to je docela dobrý. Ale tohle by byla celá křeččí kokosínou ubikace. A ještě žere okurku. A ještě žere okurky, takže ukaž nám, jak žere z našího. Necho, teď papa. Takže tohle by byla celá naše křeččí terárium. A pokud se vám to video líbilo, tak dejte tady like pro Knedlíka a dejte tady odběr, ať se blížíme třeba těm 500 odběrů. Děkuji vám moc za 200 odběratelů a u nějakého dalšího videa, klidně i dalšího bike vlogu, pokud to napíšete, tak zase cus!